Ahoj, já jsem Maky a dneska se u Minecraftu s Vendou. A Ahoj. dneska tady spolu hrajeme zase Ven Makycraft. V minulém díle jsme si pořídili pejsky, máme je opět, našli jsme je, hezky jsme si pro ně došli, kde jsme je nechali. Jo, bylo to jako docela dost velká cesta, což bylo pěkný haprt. Byla to velká cesta a měli jsme je totálně od krve, ale jsou už zdraví, mají 100%. Jo, je možná Maky, já bych možná ukázal, co jsem teda zjistil. Já jsem si tady minule, ještě jo. Než jsme na to koukali, tady s Maky, já jsem si teda koupil takovýhle emblem, nebo co to je, nicméně taková ta věcička. Je to teda na pejska, je to teda, že můžete s ním tady různý povely mu dávat, třeba tady můžete vidět, jak on teďkom teda hezky sedí, tak já mu řeknu, že postav se a pojď ke mně. Takový teleport. Má jednoduchýma příkazama prostě na klávesnici, což je úplně v pohodě. A prostě on takhle dětku bude samozřejmě následovat a já mu řeknu ještě pojď ke mně, může se ho samozřejmě takhle portnout. A je docela špatný, že jsem nevěděl, že se ho můžu takhle portnout, protože bych se ho takhle portnul a nemusel bych to řešit, že jo. No jasný, tak aspoň už to víme. Přesně tak, no. A můžu samozřejmě mu říct, aby si se mnou sednul a čau, a prostě to musím nic řešit. Takové nenáročné. No, v tomhletom díle lesy tak uklidím. V tomhletom díle si půjdeme udělat farmu a jinak už tam vyrostly nám rajčátka. Přesně tak, takže rychle to sebrat, ještě budeme mít Maky. Ne, patvara, nech mě. Kolik jich máš? 7. 20. Čupka. A kolik máš peněz? 12 tisíc, skoro 13. Tak to je dobrý, já jsem se jenom teď obával toho, aby jsme si to vůbec mohli koupit. Okej, okay, tak ne, dobře, stajku. Tak si to prodám. Tak, rovnou se vyspíme, ne? Jo, tak jo, vyspí se. Já si mezi tím. Ještě jsem se nevyspal, já ti tady dám tu druhou postel, víš? Proto jsem jo, chtěl. Já si chci nejdřív koupit tamto, abych nemusela čekat, on už má zavříno. Ne, to bylo moje postel. No, nevadí. No, tak vyspíme se hezky a jak koupíme si tu farmu na zvířata, by the way? Ano, farmu na zvířata, ale mohli bychom si ještě koupit nějaký semínka, Vendo. To bychom mohli, no, protože tady to máme docela. Takže to si koupíme. No. Nej to ještě vyrostlý. A co tady ta tráva furt? Já nevím, už je 11 dní. Hele, počkej, možná... Ne. Vendo, jí zase zničil. Ale chvilku musíme počkat, aby jsme měli 10 hodin a mohli jít za ní, za touhletou holkou tady. Jo. Tak chvilku počkáme. Tak lidi, máme krásných 9 hodin a jdem si pořídit farmu za 100 logů, což máme. A za 6 tisíc, takže už mám jenom 7 tisíc, to je hrozný. A Vendo, kam si to postavíme? Hele, to vypadá hezky. Vůbec nevím kam. Postavíme to sem? No jakoby jak chceš, a nechceš mít spíš tady nějaký třeba velký ty, nějaký farmy potom? No vždyť tohle je farma jako co? No, jo, dobře no. No já si myslím. Nebo tak nějak to tady hezky u veleb. Tady to bude hezký, jo? No, tak. Já vím, že to nevidíš, ale věř mi, bude to hezký. Počkej, dobře, jak se to dává? Hele, pravím a pak shift a pravý. Dobrý, teďko si mu teda dala jasně nebo aby to teda začal stavit. Jo, dobře, tak stav. A máme už 10 hodin, jdem si koupit nějaký semínka. Jo, on už ten cápek jde teda stavit, jenom kouknu, jestli třeba schválí. Ne, tentokrát nedělá nic ve spod. O, tak super. Takže bude stavit jenom teda nahoru. Jo, a jinak neviděla jsi tam, nebyly tam asi u toho ani krávy nebo takhle, nebyly, co? Já jsem dovnitř neviděla. Jo. OK, tak já radši toho psa ještě dám pryč, kdyby náhodou. OK. Tak, tady si sedni, my si díky. Lidi, ne, já potřebuji k tý druhý. Tak. Já si ty holky pletu, hrozný, k týhle tý chci. Jo, kup nějaký semínka. Jinak, takže lidi, když tak lidi, no. Grass seed je úplně na hobby, to se nedá prodávat. Já jsem to se fakt chtěl říct, že ten grass seed, bohužel, on jako dekorace, no. Takže já ho rovnou dám do háje, protože hele, jako máme 30 dní nám chybí, tak já bych dala zase to rajče, dvakrát. Určo, to je na jak dlouho? Na 10. No tak to dej určitě, to vem. Mám dvě a pak bych dala na 8 zase tu cibuli. No, jo, tak ta cibule byla taky dobrá, si myslím. Tak dvakrát cibule a i ten korn, ten ještě se nám dělá, ale stíháme ho furt. Ten stíháme v klidu, to je 15 dní, tady já to koukám. Tak kupuju, mám od každého dvě. Dobře, tak to nakup, ty máš teďko peněz habaděj. Habaděj, no už moc ne. Já mám 4 tisíce. No dobrá tedy. To tady rajčátko opět dáme sem, hezky. Tak. Tady bych to chtěla prodloužit, ne? Dobře. Počkej, já ti to tady udělám.
Tak ty můžeš dodat. Počkej, a poslední dvě. Jedno, druhý. A nechceš koupit ještě nějaký tři, že bychom dali ještě sem? Jak jako ještě nějaký tři? Koup ještě tři, já ti to tady upravím. A co bek, budeš chtít? Hele, kup co chceš. Ještě tři teda, jo? Jo. Dobře. Máš to tady upravený, já to mezi tím zaleju. Koupila jsem ty tři věci, co jsem kupovala, tak ještě jednou. Nevadí. Teďka už to bude trošku rozsrcený, že nevím, kde je co. Ale to vůbec nevadí. Tak. A ještě teda tady. Jo, je to tam. Super, já to zaliju. Tak ne. Já ti to zaliju, dej to sem. Tak, paráda. Co, super. Jak se mu daří? Hele, už to má skoro, nebo skoro, ale... Skoro, a já nemám, potřebuju hlad, mám teďko hlad. Teďko dělá nějaký stáje. Bude super, kdyby jsme si třeba mohli tady koupit dokonce i koně. Jo. Kdyby jsme mohli mít svýho vlastního koníka, nebo abych měl oslíka, že jo. Jasný. Jo, to vypadá roztomile. Já si myslím, že rozhodně tady u toho budeme mít nějakýho dalšího novýho cápka, který nám bude moct něco prodávat. Rozhodně. Jasný. Je to dost možný. Hele, mě vždycky zajímá, jak tam vždycky dá to sklo obarvený. Kde ho to vzal? Já nevím. Chápeš, že on chce jenom věci prostě jako dřevo jenom a pak vidíš železo, víty, jo, no, sklo. Jo, nevím, jestli to asi vycucal z prstů. Klej. Nevím. Nevím, no. Je to vážně divný, no. A ještě potom vám teda schází jenom jedna věc, což je teda poultry farm. Jinak jo, jo. Já jsem si tady to spavnul před... O, strom, najednou se tam tady krásně vyrost. O, jo, to je ten strom, co jsem našla v minulém díle. Jo. Vypadá krásně. Já jsem tady to, před chviličkou si tady ještě spavnul... Z toho bychom si mohli udělat vánoční stromeček. Já jsem si spavnul tu bohyni. No, jo, bohyni jsme si s tom. A znova jsem si s ní pokecal a ona mi teda říkala, že si máme teda postavit tu poultry farm a to je evidentně nějaký náš teď komunitární quest. Takže si myslím, že potom se nám jo. Třeba odemknou nějaký další věci třeba. Hele, je to možný. Tak, já se najím. Já potřebuju vodu. No, to bych chtěl, a to musíme si tady teda potom udělat nějakou určitě farmu na nějakou vodu, protože tyhle těch pět nám evidentně stačit nebude. No, moc nám nestačí, no. Protože jako jenom jedno se teda koukám na to. Ale tak pak bychom mohli udělat 3x3. Jo, třeba. To bychom mohli. I když to je furt málo. Třeba 4x4, třeba 12 si jich můžeme udělat a jo, 4x4 je 12. Co? 4x4 je 12. Pšš. Dobře. Nevadí. No, a jinak, určitě si říkáte lidi, že bychom si možná mohli už někdy konečně udělat baráček. Jo, už jsme o tom mluvili a... Máme to v plánu. Máme to v plánu, ano. A kde, by se celkem líbil tady. Udělali? Maky. Cože? Kde bychom si udělali? Mně by se to líbilo tady, že bychom to trošku skopli, aby jsme byli vejš, aby jsme to takhle hezky viděli. Se koukni, vidíš prostě všechno. Jasně, mohli bychom si udělat i takovou, jako, že budeme mít menší plážičku, že jo? A jo, klidně si tam udělám i jako skok do vody, chápeš mě? Jo, to bychom mohli, skokánek. Ano, skokánek. Tady by to nebylo špatný, si myslím. Jo, to by mohli bychom něco udělat tady takhle. Lidi, určitě napište do komentářů, co si o tom myslíte. Budu moc rádi za každý všechny vaše poznatky, dojmy, všechno možný. Nevím lidi proč, ale teďka mě napadá, dají se rozmnožovat zvířata? Já si myslím, že spíš teďko jako momentálně ne, když si je budeme kupovat, ne? Počkej, já to doskusit, já vidím totiž dvě prasata. Ježišmarja, Maky a její rozmnožovací schopnosti. Ne, tady jsou dvě rovnou nahoře. Dokonce tři. Mě to zajímá, jestli to jde. Jako prasátka, začínám se bát. Maky, kde máš toho psa? Měl by tam sedět. Ne. Jo, sedí, on je tady dole. Ježiš, já mám malinký prasátko s velkýma očima. Kde seš? Tady. Počkej, tě nevidím na mapě, a tady seš. Už mám za tebou. Koukej na to. S velkýma očima? Jo. A vypadá to strašně kriplejně. Ukaž toho mutanta. Tady. Ježiš, on má tyhle ty oči. Jo. Boží. Bože můj. Už se těším, až je budu rozmnožovat znova. Aha. Má to postavený už? Ne, ještě to nemá postavený, tam dává ještě dekorace. Houby tam dělá. Hele, moje vochomůrka. Jo. Kterou nemám vlastně, ale měla jsem ji. On dává ještě dekorace. Hele, tady máš, hele, tady je sapling. Tomu pak čorpnu. Animal Ranch, open Monday to Saturday from 10 to 3 p.m. Jo, vidím. Já mu pak čorknu tenhle ten sapling.
Ne, nechci. Jo, to čorknu, ten ještě nemám. Tak až potom. No pak, až to postaví. Jsiš, a ty se plingy taky ujetá. No jo, mám tady krásnou zahrádku stromu, co bys chtěl? Ale tamhle ty fialový furt nechtějí vyrůst, jako. A snad jednou vyrostou. Hele, pojďme se vyspat. On má otevřeno od 10 prej, takže aspoň budeme mít teda, budeme vyspalí. Dobře, mám hlad. Máš hlad? Mám hlad. Za to já nemůžu. A nejde to nic o tom, že tě nenakrmím. Já spíš hledám nějaký jídlo, který bych mohla jíst. Hele, už tam je ten cápek, už tam přišel novej. Okay. Koukej. Nevím teda, jmenuje se Jim. Okej. Okay. Ale no, ještě furt nemám otevříno, až od 10, boha. Já se jdu tady předělat tyhle ty saplinky, oni mi tady nechtějí prostě růst, jak je tady málo místa. Předělej si to, jinak tady koukám, hele, tady nám to bouchlo, předtím to nám dej bouchnout ten creeper a... Jo, tak nám i rozbil ten strom, no. Jo, rozbil ti to tady. Parchanti. Jo, to fakt jako nemáme rádi, že jenom tady si děláme takovýhle věci a najednou přijde creeper a bum. Nejhorší, co se může stát tohle. Jo, počkej, měli bychom zalejt naše kytičky. Jasný, už běžím. Běž honem, já si naberu na vodu, naber si vodu, dobrý. Jdeme se tady krásně zalejt, ale ta kukuřice už začíná růst. A jo, už je veliká. Už je větší a za chviličku bude mít plodiny, to bude super. Za chviličku. Jo, počkej, já nevím, jak dlouho rostla. Tak, 15 dní, myslím, ne? 15 dní, tak to ještě 3 dny. No, tak to koukej na ty sugar cany, to je tak krásný. Hrusný. Já si myslím, že bychom si mohli třeba potom udělat ještě jako takhle nějakou další farmu, jakoby, nebo farmu, další pole, třeba někde tady, jo? No. Že prostě tady to bude úplně totálně prázdný, že bychom si tady buď mohli udělat nějaký dekorace, nebo tady třeba mohli nějakou tu farmu. Já bych tam udělala další. Nějakou pak cestu. No, buď pár. Jako nebo... propojovala bych to nějak. Takže nějaký třeba, nějaký parčík uděláme. Jako klid jo, ale hlavně to musíme pak osvětlovat, protože... to je pravda, no, tady budou šli zombíci. A jdu vzít ten sapling. Již, to je hrozný. Jde to? Jo! To je zmetek! Počkej. Nic jste neviděli. To je zmetek, tyjo. Jak to ukradla prostě. No co? Bože můj. Tak musíme zase čekat. Tak jo lidi, máme tady už 10 hodin krásných a já mám něco. Hele, teď nějaká druhá holka ještě. Jo, tady jsou dva lidi zase, jo. Candice ještě nějaká, tak počkej. Hello. Tak Candice, jo, nejdřív. Small, jasně. Shop? Jo, ne. Tohle nám nabízí teda taky psa, koukám. Tak to nechci. Nejde to ta, co byla nahoře? Candice. A co by tady dělala? Já chci toho týpka. Jo, welcome to the ranch, do you need anything? Ok, shop. Jo. Koukni na to třetí zleva. Ježíš, tam je i malá krabička. Jo. Ježíši. Ježíš, koukni na tu ovci. Ovečka, no. Jo, a jsou tady i další ty. Hele, tady máš lapis carrot, redstone, emerald. Ježiš, já nevím, čemu je, hej. I Ender. A máš tady i nejteky. Jo, to je horse upgrade, to je pro ty, pro koně. Ale... Oh, hustý. Kde se bereš koně? Ale vůbec nevím. Nevím. Koupíme si dřív šíp nebo krávu? Hele, je to asi na tobě. Mám na jednu krávu. No, já nemám ani, mám na tu ovci, mám 4000. Tak koupíme krávu, potřebujeme to... Čekaj, co všechno potřebujeme? Tady je šíp, něco, jasně, tady jsou, tady nějaký za 30 nějaký kravý, ten, keř. Kravý keř? Kravý keř. Ne, to je kravý ten, kravý jakoby pamlsek. Aha, no prostě keř. Tak koupíme krávu. Tak kup krávu. Mám krávu. Je, hele? Ježíšmarie, jí mám už uvázanou. Má za tebou. Ještě je divná kráva. Ježi, to je náhodou hustý. Tím pádem já potřebuju, kam bych jí mohla uvázat. Já jsem si to vyfotil s tebou. Kráva tak jo. Krávě se dá. Cože? Parchante. Ty ještě s těma očima. Počkej, já jsem někam sem dala... Ty... Já mám, jestli chceš plot. Tak jo, dej sem plot. Mně stačí jenom jeden.
Ježiši. Abych ji uvázala. To je vtipná, boha. A tak mám koupit teda tu ovci? Počkej, zatím ne, tam ještě bylo víc věcí. Bylo, no. Počkej, tady je s něco sídlem. Za 500 to už nemám, ale. Tak jestli chceš tady, tady foder, nevím, co sakra je, ale to je teda, nebo treat, cow treat. Hele, vůbec ne, pak je Miracle Potion, budeme se muset kouknout asi na ten mod, protože... To tam má vemena. co? No co? Ježišmarja. Hele, ne, já to, já koupím tu ovci, já jsem na to hrozně. Ježiši! To je vtipná. Ale tu nemáš, nemáš uvázanou, nebo máš? Mám. Jo, tak to není vidět, já to teda nevidím. Hoď to taky sem, prosím tě. Ať můžu uvázat. Ale tak já nemám. Jo, mám. Já máš, jsem tě vlastně vzala. Počkej. Uvaší. Je? Již to je taky vtipná ovečka. Hele, jak má ty ty rohy, nebo co to je? To je hustý. Je hustý, že tady prostě není tady prostě ta klasická kráva s tou ovcí. Jo, že ty tady prostě nepotkáš. Ale prase tady máš, no. Jo, prase, jo, no. To je prostě vtipný jak svin tohleto. A dost by mě zajímalo. No. Je? Ty se o ně můžeš starat. No má já na ní pravým tlačítkem klikám a najednou z ní sršeli srdíčka. A jo, počkej, jde to i u té krávy. Jo, jde. Fakt? A jo? Hele, mě by zajímalo, až vyroste, tak jestli budem brát mlíko, asi jo, co? Já nevím jak, pojďme se kouknout, můžu no, asi já si myslím ani klasika s belíkem. Bych řekla. Počkej, hele. Teďko, že si můžeme teda vzít nějaký instrukce, jak se o ně starat. No, vezmem si instrukce. So is goes the basics are, jo, že to je easy. Jasně, aha. Velký, největší to. Jo, musíme se teda o ně starat, aby byli čistý. Aha, a musí mít lásku. Aby byli zdraví. Aha. Musíme je teda krmit nějakým fat foder, tím foderem. Aha. To jsem tam viděl, to myslím, že za 500 asi. Že dostaneme z nich asi nějaký bonus, jasně. Have some love holding right click. Jasně, a tu lásku jim dáváš tím pravým kliknutím, jak no, jsme viděli ty srdíčka. Jo, už to tady čtu. Potom je teda máme teda, jak to říct, hladit, nehladit, čistit tím nějakým tím... Je on další krávu? Aha. Tak proč ne? Já budu taky asi tím pádem. Okej, počkej. A tím, že teda budeme čistit, jasně, že máme hřebelcovat. Ale to je veliká kráva. Počkat, co? Go and give it, ne, to je malá kráva. Jo, já mám další taky, hele. Maki! Tak proč jsme si ji kupovali? Máme další, pojď sem, rychle, pojď to vzít. Už běžím. Vem to, prosím tě, já už nemám, ale počkej, vezmu si tu krávu. Potřebujeme další plot. Nemám. Jdu ho podstavit. Tak rychle udělej. Víš, jak se dělá? Jo, vím. Dobře, tak máme teda 3 krávy, počkat. Tak paráda, no. Já tipuju, že jakmile teďko k němu pravým tlačítkem na něj dáme, tak nám zase bude dávat instrukce k těm ovcím. Jo, a mám tady dokonce i animal brush. To je ono, tím je právě můžeme... No, můžeš. Počkej, nemáš ho dvakrát? Mám. Tak mi ho dej. Počkej, hned. A to foder, mi dej polovinu. No, to určitě. Tady máš. Já, děkuju. Takže tímhletím foderem my teda můžeme krmit. O, srdíčka. Můžeme a tím pádem jenom jednou koukám. Ježiš, já je čistím. No, čistě. Ježiš, to je hustý, jak je... Jasně, takže teďka se o všechny zvířata musí starat, jako i o ty psy. Jo. A jde i ta ovce? Asi jo. Ale jo, koukám, i ta ovce. Že teda ti to hrozně vysiluje, já už teda třeba nemám vůbec žádný hunger. Já jo. Je, už umíráš. Ježiš, tak to je boží. To je jako fakt se tady o to musíš úplně permanentně úplně totálně starat. Jo, takže starat. Pak asi tady vytvořím i čestku. No, to by možná to. Chtěl a myslím si, že si budeme muset udělat asi nějakou svoji teda farmu na ně. Asi jo. Což je hustý, ale. To je pravda, no. Tím ale budeme potřebovat mnohem větší prostor. No to teda. Jinak chci se zeptat, ale jako do čeho je, no jak z nich teda budeme brát to mlíko? Já si myslím, že mám ani klasika do kyblíku. Tak schválně, já to jdu zkusit, jo. Ale já si myslím, tak teďka jsou ještě malý nebo velký? Já si myslím, že jsou velký. Já si myslím, že jsou malý. Hele, kyblíkem nic. Já si myslím, že jsou malý.
Jseš malá. No jsem, no. Ale nic zatím, jo. Kyblík. Ale tak uvidíme. A dáš se rozmnožovat? Podle mě ne. Škoda. Vypadá, to by si si je nějak nemohla koupovat, hej. Sakra. Počkej, já schválně ještě tu ovci zkusím taky tím foderem. Jo, taky. Jo, to jsem, jo? Jo. Okej. Dobře, no, hej, to vypadá hodně hustě tohle. Že takhle no. Můžete se o ně starat a všechno, jo. Hladit je. No je to roztomilý. Tohle taky. Jsi mi zmizel. Více, tak to je hustý. Když jsi strašně moc unavená, no. Tak ti to automaticky pošle do postele. To je jako fakt? Jo. Já právě teďka jenom, sakra, kde je? On ti to automaticky prostě hodí do postele a dělej, jdi se vyspat. Tak to je super, já si myslím, že pro tenhle ten díl to bude úplně všechno. Hodně jsme pokročili upřímně. Jo, a je to strašně kouzelný, takže určitě nám napište do komentáře, jak se vám to líbilo, zanechte like. Byť Vendo. Jo, přesně tak. A další díl uvidíte u Vendy. Přesně tak a v neděli. Ano, a v neděli. Jo, když tak díly budou vycházet pondělí, středa, pátek a neděle. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus. Čus.